Tak jo lidi, já vás vítám u dalšího videjka, tentokrát s tady z chalupy, protože venku je úmorný vedro, tak jsem si říkal, že pro vás natočím něco rychlého, aspoň tady. A dneska se podíváme společně na tuhle tu sadičku brusných kamenů z Alzy. Kdo je zvědavý, jak to vypadá, tak zůstaňte připojeni. Jenom, aby vás to trošku zaujalo, tak tohle, tahle sadička, kterou si právě ukážeme, stála 600 korun. Jo? Zapamatujte si to a já vám ukážu, co všechno to obsahuje. Jdeme na to. Dámy a pánové, jako první tady v té sadičce se nalezají brusné kameny. Jasně. Mám tu jeden 1400 zrnitost. K těm zrnitostem ještě povím to, že vlastně nejsem si úplně jistý, jestli ty zrnitosti odpovídají tomu, co je na tom napsanýho, ale vyzkouším to za tu cenu, za kterou to bylo, za těch 600, mě to velice zaujalo, takže to chci vyzkoušet. Další, tu mám druhý kamen, 3800, jo, takže druhý kamínek, taky nevím, jestli to bude prostě ta zrnitost, která má vejt, zkusím na tom něco nabrousit, tak nějak, už nějaký kameny jsem měl, takže si myslím, že poznám, jestli plus minus je to ono. Jako další, tu máme takovejhle keramický brousek, takový na obtahování, jo. Myslím si, že neurazí, ani nějak nenatchne. Tak, jako další, tu máme srovnávací kamen. Někdo zná, někdo ne. Já to třeba doteďka srovnával na brusce a tadyhle to je vlastně na to, že když máte ten kamen, uděláte si tam jakoby prohlubeň, tak tímhletím si to takhle srovnáte. Není to na broušení, je to na srovnávání toho kamene, aby byl rovnej a neměl žádný výkusy, prohlubně a tak. Ale tímhle stále nekončíme a to mě na tom právě strašně zaujalo. Jako další... Jasně? Jako další tu máme takovejhle... úhloměr, jo, dáte si to na ten kamen, přitáhnete a mělo by to mít úhel, myslím, že 25 nebo kolik, to ještě zjistím, ale vím, že to je jakoby na měření úhlu, to znamená, vy si to takhle vemete, přiheftnete si to na ten kamen, jo, držíte na tom a takhle vy si podle toho udržujete ten úhel, nevím, myslím si, že jsem takhle viděl recenze na tenhle ten rádoby uhlodržič, tak to nebylo nic moc, takže to používat spíš nebudu, ale je to tam, tak vám to ukážu. Jako nekončíme, stále nekončíme, za 600 korun stále nekončíme, dámy a pánové. Jako další je tu koženej takovýhle pláteček na obtahování, takže si myslím, že luxus. Asi si to nalepím normálně na nějaký prkínko, s tím, že si to třeba ještě jakoby půlnu nebo nějak, ale kůže mám dost, takže si tohlecí prkínko vyrobím. Takže, ale jako dobrý, na obtahování není co řešit. Jako další, tu máme pastu, právě na tu kůži nanesete, jo, a můžete obtahovat, takže super, to se jen tak nevidí. A jako poslední věc, tady v té kouzelní krabičce, máme tadyhle ten držáček na kameny. Já to, taky to, když se zapomněte stát. Takovýhle držáček na kameny, bambusovej, dole protisklus, jo, krásně je to vidět, takže to prostě nikam nepůjde. Ovšem, že na těch kamenech, tadyhle je ještě takováhle protiskluzová na každém, jo, na každém tom kameni, tak je takováhle gumová protiskluzka, takže jako jo, ale tohle fakt nikam nejde, dá se to tam dát takhle hezky i s tou gumou, takže to nikam necestuje, namočíte a brusíte. Myslím si, já vám to takhle celý oddálím, že za tu cenu, za kterou to prostě bylo, tak je to bezkonkurenční, jo. Chápu, že tady ty kameny nemusí mít takovou zrnitost, taká je uváděná, jo, takže 400 tisíc a o 8 tisíc a 3 tisíce, ale beru to hodně s rezervou, protože u těch levnějších kamenů nikdy nevíte. Ale myslím si, že takáhle sada, jakoby se zrovnávačem těch kamenů, s pastou, s kůží, s vlastně třema podložkama pod kamen, já si myslím, že je to prostě jako dobrý deal a chtěl jsem vám to ukázat. Zkusím na tom teď nabrousit, mám tu dva nože na nabroušení, mám tu kudlu od Zdeňka Rambouska, Ravena, super kudla, a pak tu mám další nůž,
ten je přítelkyně, protože přece nebudu mít nože jenom já, že jo? Takže tady mám ještě od Kudrny kuchyňák. Taky tenhle ten kuchyňák používá pořád, už je takovej stupenější, takže já si namočím kamínky a pěkně to na tom přejedu. Takže tohle je za mě tímhle videem všecko. Já jsem vám jenom chtěl ukázat tuhle tu libovou sadičku, jo, tadyhle těch kamenů a prostě jako celá sada na nabroušení vlastně těch nožů. Je to super, moc se mi to líbilo, ten deal, jo. Uvidím, ještě vám můžu dát update, když budete chtít o tom, jako jak se na tom brousí, jestli ta zrnitost aspoň trošku odpovídá a tak, ale prostě za 600 korun takovouhle vlastně jakoby celkovou sadu, si myslím, že to je hodně slušný. A vlastně, když pak si vlastně jenom koupíte třeba nějaký kvalitnější šutr, tak furt můžete použít tenhle bambusový ten, furt můžete použít kůži s pastou, jo, jenom pasta prostě stojí nesmysl. Takže jako si myslím, že vůbec to není špatný. Tomuhle moc nevěřím. I jako co jsem koukal právě na recenze na internetu, tak to není úplně nejšťastnější vynález, ale dejme tomu. A pak tadyhle právě si na obtahování keramický tyčky zapuštěný v plastu. Tak jo lidi, tohle je za mě tímhle videem všecko. Já vám to tady ještě takhle pěkně ukážu. A mě tady ty dva fešáky, který budu brousit. Tak já vám děkuji za sledování. Doufám, že tohleto video vás trošku obohatilo a ještě dám vědět určitě, jak se na tom brousí. A já vám přeju hezký den. Zalezte si někam k vodě v takovémhle vedru. A uvidíme se zase příště u dalšího videa z lesa, z chalupy, podle toho, jak se mi bude chtít. Děkuju za každý like, odběr a komentář, moc si toho vážím a uvidíme se zase příště. Ahoj. Já tu brousím, jo, tadyhle jsem začal používat tenhle ten kamen, ten nejjemnější, těch 3000 a 8000. Na 8000ovce jsem si jenom přilíst ty dva nože. Je to fakt hebký. Myslím si, že by to mohlo odpovídat. Ale brousí se na tom dobře, mě asi jedno, jestli to je 1000 grit nebo 8000. Hlavně ať se mi ty nože pěkně nabrousej a tadyhle si myslím, na tom se to fakt brousí skvěle. Nabrousil jsem si teda Rambouska a Kudrnu. A jak můžete vidět, tadyhle test na rajčátkách jsem dělal. Prostě jsem je celý rozkrájil a krájí to prostě skvěle. Tak lidi, a tohle je pro tohle video všecko. Kdybyste mě chtěli podpořit jako bushcrafťáka, příležitostného outdoorového kuchaře, zahradníka a houbaře, tak mi zanechte like, odběr a komentář. Budu za všechno strašně rád. Tak ahoj.